Nevidím na nastavení volume, potřeba bych nějaký svícení. Udrželi se, zůstaly mi uložený ty options? Vypadá to, že jo. Aha, tak očividně ne, ty vole. Nikde není jako, že abys to potvrdil. Absolutně nechápu. Oh. Já jsem tam omylem low. Jaha, tady jo. A stejně ono se to jako z nějakého důvodu očividně neukládá. Tak, nová hra. Obtížnost, normál. Vizuální hinty, fotografy zóny, normální animáci, infinite insta photos, autosave wash, hard, žádný visual hinty, žádný fotografy zóny, těžší animáci, infinite insta photo a autosave. To co, dobrý. Ty visual hints, jako nevím, jestli úplně jak to, ty visual hints pravděpodobně nebudou úplně ideální, no. Kdyby se to šlo nějak namixovat, to by byla ideálka. Tak, normál 0%. Přepsat tento slot? Maximální množství itemů, který můžeš nít, je 8. Použij safe, aby si uložil itemy. Ta kamera se jmenuje Luka. Podívej se na fotografie z tvého inventáře. O můj bože, o má hlava. Někdo stojí za dveřma. Who the fuck is this? To nevypadá, že by to mělo 120 fps. Taková to běží plynule, ale z nějakého důvodu to je dělaný tak, aby to vypadalo, jak kdyby to mělo dobrý framey, což absolutně nechápu. Ale mně se to prostě neuloží, ty vole. Jak to mám kurva potvrdit? Tady nikdy není prostě způsob, jak to potvrdit. Proč to kurva nejde potvrdit? Enter nic prostě. To nedělá ta zářivka. Hail to the king, baby. Nerozumím tomu. Co jsem udělal, ty vole, naměř byl otec ještě předtím, hnedka jakmile jsem tady ve hře. Já jsem nezrujnoval žádnou rodinu. Kurva. Co je tady dobrého? OK, černý sluníčko. Luka. 5, 6, 7. Na tabu je inventář, sandbox. Zoomovat, interakce je kolečkem. Oh. This can't be happening. God. Pa, pa, pa. Tohle z toho jsem měl tady, focando. To je čí ruka? Tohle z toho je noha. To jsou jenom dvě fotografie, kde jich je víc? Ještě budu muset doplnit do tadyhle z toho boxíku. Co je tady? Tyhle vytahování šuplů, jak v amnézii, akorát že s tou citlivostí, to je na pěkně dlouhou dobu, než to vytáhneš. Od tvýho strejdy, Romea, Buenos Aires, Argentina, mezerní čtení, your cousin. Kde to bude vřít? John Maxwell, family. Macklemore Street. Ty píčo. To je nejvíc bílá ulice tady určitě, když to je Macklemoreova ulice. Je ale to zasouvání těch. Musím najít handle, abych tady něco mohl dát. OK, telka jde vypnout, aspoň něco.
Já ty framey teda fakt nechápu, proč jsou do prdele takhle nízký. To je regulérně strašná píčovina. A ty controls, já mám si větší sensku, akorát mi přijde, že si otáčíš dostatečně rychle, ale tahání těch kokotin, no to je strašný. Ale to tahání těch kokotin je z nějakého důvodu strašně pomalý. Použít, no tak sandbox asi kurva nepoužiju. Stuttering kamera, Vidmax FPS, thanks for reporting Ichu. Není kazen náhodou bratranec a ne strejda? Do píči, to je pravda. I have to find the handle. No handle tady nikde kurva nevidím, hlavně nemám ani baterku, takže vidím píču aj tady. Kolik máš FPS? No, já nevím, já to tady nemám. Moment, když to vypnu... Je něco vidět? Dad, please talk to me, I don't understand what's going on. Tati, o co kurva jde? Dad, stop. You're not making any sense. Já nemám absolutně tušení, co mám dělat. Tady je dopis. Přijmej handle, ale do prdele, ty vole. Já mám jako vzít handle. Chceš mu dát ten dopis? On jde vzít? Teď jde akorát přečíst, nejde vzít. Paprdel poznáš předověk. Hele, našel jsem nějaký drobný. Ukradl jsem mámě kreditku. Tady to nejde jako... Tady to nejde vzít ten dopis. Co je s tou skurvenou televizí? Je to televize... Ta televize jde otáčet. No tak kurva, proč to neřekl hned? Tak, co je tady? Počkej, tady chybí obraz, to vypadá. Což nevím, jestli tady jako k něčemu bude. Tyhle můžu otáčet telkou, kurva, a jako pomocí toho musím vyřešit první pucl. No to je parádní. Počkej, co je tohle z toho? To jsou akorát prkna. Tady do stavebního materiálu. Tohle je k ničemu. Co na to říkáš? Po dvou minutách gameplay, nejlepší hororovka tady z toho roku. Jsem vyděšen do morku kostí. Počkej, ještě je gauč, není tady něco? Ty pičo, tady je něco. Do prdele, co jsem to našel? Handle. No videa, byl zapadlý pod gaučem, nějaký skurvený alkoholik to tam určitě dal. Boom, handlož. Můžu odevřít. Kladivo. With a nail and hammer, nail it and shut it. Hammer time. Konečně mám nástroj. Díky Metrod za 20 do, Defend Red dík za 25, Dono dík za 200 korun, Dejdeve dík za 4, Majku dík za 20. You are not my son. Já jsem tvůj syn. Je jedno, kolikrát budeš řvát, otče. Pravdu nezměníš. Come on. Ten kněz měl pravdu. Možná můžu jít skrze dědův barák. I gotta get out of here. Dědův barák, zdá se, vstavili za levno. Řekl prostě, děda je stejně starý kokot. Tomu to je jedno, že bude mít ty vole rozflákaný barák. Juj, tohle není hezký. Ty pičo, tady jsou ještě nějaký pucle. To jsou hodně složitý dveře. Tak, svíčky, jasný, to je vždycky dobrý znamení. S tím žádná interakce nejde. Táta už to dávno ví. Co to kurva bylo? Tohle, proč je tady do prdele tohle? Papa Albert Maxwell. Satan Shipping. Zdá se, že tvůrci byli fanoušci Marilyna Mansona, kdo by to byl řekl. Wasn't there a door here? Aha. Tady asi byly dveře, teď už tady každopádně nejsou.
tady ještě k tomu není ani zrcadlo, je tady úplný hovno. Tak, a kukačka, to udělej kladivem, odevři to na sílu. Tady tudy jsem přišel. Dadan. Začíná noc. Půl noc. Jo, to si pamatuju z dema. Tady jsou všude takový příjemný prostě portréty vyfocený. Ale focený ještě je. Na kvalitní analogové fotografie. Můj narozeninový dárek. Máma, taťka, milujeme tě. Lukáš, 16 let. Woohoo! Yes, můj Polaroid. Ten musí být v každé dobré video, že? Pravím, kamera, levým shoot. A ještě to musíš zaklepat. Aby se podíval, co tam bylo. Jo. Co to bylo, to prdele? Vyhodil jsem dveře. Nice. Jak to nám do prdele potom? Hail to the king, baby. Jo, tak já to ještě zoomuju. To je zvláštní ovládání. Hail to je kurva king, tohle? To jsem já, až budu trošku starší. Našel jsem další místnost. V té televizi je Enigma logo, to poznám. Grandpa was just like dad. Děda na pláži, proč má tak velkou hlavu oproti tělu? Albert, 1968. Můžu to tady rozloupat, abych něco viděl? Tak, gramec. Bohužel je to broken, to si děláš prdele, když si tady nezahraju. Šli po vinylech mých. Ježiši Maria. No tak to je kurva skvělý. Ok, jaký byl rok na té fotce? Nervy. 1968. To bude sedět, to dám first try. Tyhle ty pucle je umím. 1968. Očividně nic. Tak nic. Bude to jinačí kódíček. Já nevím, jestli to vůbec šlo otevřít ještě v tom demu. Se to nepamatuju. Možná, že tohle je prdeli už jako od toho dema. Šlo to až trošičku později. Máš to na Křivomore. To je jedno, ty vole, to přece nemusí být úplně přesně na pozici. To je, vole, to je o kousíček. To prostě, čum tam ani nesedne přesně. To nejsou, ani to nejde podle mě vycentrovat. Jako je to extrémně otravný, ale podle mě to fakt nejde. Tududu, zasni si světla, udělej si atmosféru, už mám zasnuto. Na tom zámku napravo je to napsaný. Na jakým zámku napravo? Kde mám foťák mimochodem? Proč mi nejde použít teď? Jo, už. Na tom zámku máš kód? Na jakým zámku? Aha! 1258. Ty vole, mě tady fakt vyrytej. Takže tady je nějaký další. 1, 2, 3, 4. To podle mě jenom někdo zkoušel totálně random, a bude jich tady víc. 2, 1, 2, 3. 2. To je pičovina, ty vole, tam jsou 4 různý kódy. Jdeme se dostat do téhle místnosti, když už ji vidím. Aha, já jsem tady zamčený. No, tak to jsme v prdeli. Já udělám fotku na tyhle dveře a tím se odevřu. Takhle tady s tím zaklepeš a voilà. Dveře jsou furt na hovno. Tak udělám fotku semhle. A voilà. Sleduj. Kurva.
Mimochodem mám neomezený ty fotky, doufám. Tady někde musí být ten kód. Určitě je to jeden na té stěně. No nic, tak to si budeme hold muset tyvo tady hodit tenhle ten kód, jož zkusíme 1258. 1258. K hovnu, úplně k hovnu. Dobře, tak v tom případě 1234. To je pěkná píčovina, že by to bylo tak jednoduchý. Nic? Vyfoť tu židli, bez tak není někdo bude se... Proč za židle otáčí? Ne, neotáčí, to jsem jenom... Mě pravděpodobně mrdá. Co je, kurva? Kdo tam seděl? Ta židle se na chvíli vznášela. Je zde s námi nějaká entita? No aspoň se otevřely dveře, takže... Proč je tu tma, kurva? Tady v týhle, na konci téhle tmavé místnosti nikdo nebude. Dobré, ten záblesk jako jediný zdroj světla je skvělá mechanika a zcela jistě ji nebudu proklínat během zhruba 15 minut gameplay. Tam hovno, je to dobrý. Haló? Zas ty zasraný hodiny, co po mně kurva chtěj? Počkej, tady sem pojede ten obraz. Aha, teď to nejde, teď musím jít za hodinama prostě. Když už se zjevěj, tak se hod zjevěj. Ve skutečnosti tu žádný hodiny ani nebyly. Poda, chill. To co se děje v každém baráku. I should find a nail or something to hang it with. Musím najít hřebík nebo něco, čím to pověsím. Zděláš ze mě kozy, ne? Jako mám kladivo, teď jenom potřebuji někde vyrvat hřebík. Třeba tady na těchto z těch hodinách. Dotřídit se všeho dobrého. Ty, on tady fakt je hřebík. Jupí! Šupka jedna, kam jako míří. Frank. Frank, where you going, brother? Tak, hřebík. Ty krávo, na dva údery rovnou do stěny. Perfektní. Teď tam hoď tohle. A... Teď se navzájem vyfotíme. On na mě ukazuje! Oh-oh. To znamená, že se mám otočit. Já nechci! Dveře, dík, dědo. Zamčený. Nasrat, dědo. Dobrý prank, dědo. Fakt velice humorný. Ale ty zvuky jsou tady teda pěkná sračka, nejsem z toho vůbec happy. OK, zkusím vyfotit ty dveře. Tak to jsem si moc nepomohl. OK, co ještě můžu použít? Podtečky, sandbox, kladivo, kamera. Jak to někdo může dobrovolně hrát? Já to nehraju dobrovolně. Tady je oprátka, tohle bylo i předtím, chat? Nebo to je nový DLC? Tady to můžeš ukončit v případě, že bys prostě a jednoduše už nevěděl, kudy má progresovat. Děda vypadá jak Totten Kopf. Hej, vyfotím. Tohle jde do mojí cringe kompilace.
Ukáž, rodinné album. Nikdo tam není. Musím něco udělat s těma dveřma. Možná jsou otevřený tyhle. Cefusindo tady hodil 50 darovaných sabošů, nejdřív 43 a pak ještě zbylých 10. Let's fucking go, chat, chci vidět pořádný round of applause pro tadyhle slovo Madmana, který tady zahodil normálně takových darovaných sabů. Největší sub gift tohle z toho měsíce, absolutní bomba. Otec hodil 20 korun, já si tě najdu. Tak jo. Let's go. Nebudu se bát. Počkej, není tady něco? Tudyma jsem přišel, že jo? Vyfoď si radši svoji streamovací místnost. Jasně, če, to vypadám snad jako, že mám polaroid, vy kokoti. Okej, tady nic není. Co to bylo? Dědo, poraď mi do piče. Ty texaský masakr motorovou pilou? Proč fotíš polaroidem, když existuje polaroid filter na Instagramu? To je pravda, no, to by někdo měl říct hipstrům. A lidem, co mají vinily, by někdo prostě měl sdělit, že brr, však ty vole, Spotify, ha? To už jako tu vynalezli. Tady pustím akorát trošku klimando. Vysfoť ty zamčený dveře, to už jsem dělal, to nic to jako nepomohlo. Tak já nevím, jako můžu zkusit ještě jednou ten kód? Pět, šest, sedm, nula. Hele, chat. Jedna z těch kombinací na tom zámku musí fungovat. Píča. Která by to ještě mohla být? Co je tohle? 2, 1, 2, 3. 2. 1. 2. Nebojím se, mě už hororový hry dávno neděsí. 3. Úplně k hovnu všechny kódy. Totálně k ničemu. Absolutní píčovina. Dědo, tak já fakt nevím, co po mně chceš, more. Si vyfotím ještě jednou. Tady jsou nějaký tady se furt děje nějaký zmatek. Zkus si vyfotit tu oprátku z dálky i s tou židlí v záběru. Čet, co furt máte s tou oprátkou do prdele? O co vám jako jde? Otevřeli se ty dveře? Ne, otevřeli. Plus tady vyloženě. Ta oprátka nic nemá. Je to na stropě? Jak to může být na stropě? Ty dveře jsou furt zamčený, kurva. Ne, za tebou se otevřeli dveře. No právě, že neotevřeli. To jste furt všechno v hajzlu. A já na to nemůžu nic použít. Vyfoť si pak moje chodidla. Nice. Můžu se mít? Tady něco je? I won't be able to go back. Nebudu schopný už jít zpátky. Tá, to jsou ale pěkně nechutný zvuky do piče. Hail to the king, baby. Chat, jako ty vole, tohle je easy mode, kde máš mít nápovědy. Mně to teda zatím jako nepřijde, jako že by mi tady ta hra nějak extra radila, kde se dělá progres a fotky, kurva. Házou dík za Killando. Co to bylo? Počkej, moment, já vyfotím tady ty obrazy. Třeba si mi zobrazí, jaký tam mají být. Nechci být radící Radek, ale ten zámek má na sobě 10 různých kombinací. To si děláš píču. 1, 2, 3, 4 jsem zkoušel, 1, 2, 5, 8 jsem zkoušel. My víme, že elektřina je drahá a proto 5, 6, 7 jsem zkoušel.
že nechceš naladit romantickou atmosféru sač. To jsem taky zkoušel. Četl jsem zkoušel všechny. Ledaže? Minus jedna? Co to je? Kámo, tak to si děláš ze mě prdel, že jo? Jdi do píči, co to kurva je, devové? Tohle z toho mě nenapadlo. Dobré no, dobré, dobré, super, super, úžasný. Ninja Speedy, díky za 20 sando. 4, 2, 3, 8, 7, 1, 1, 8. 7-1-1-8 zní jako vítězná kombinace, to tam dám. Ty máš Denisu doma, že někdo za tebou otevřel dveře? Neotevřel, držu. Ty pičo, to je úplně k hovnu všechny. Ty vole, ale to demo bylo dál, to demo končilo až dál? Jak je možný, že to teď nemůžu udělat? Prostě mi odevři! Tak to prosvítá, no Mike, že to vypadá jak kdyby. Jsi mohl projít. Ale nemůžeš. Do piče. V šuplíku pod gramofonem něco je? Ty vole, no jo, tady jsou šuplíky, já jsem ale kokot. To mě poser, ty vole. Studovna. Klíč s okem. Neklepej furt, zmrde. A to je semle? Ne, tohle, ne, to je tam, kam mi ukazoval můj dědo. Hail to the king, baby. Dědo, díky, vole, a taky si mohl říct, kde je ten klíč, ty kokote. Ha. Otevřeno. Hello, Rare. Jel jsem v té místnosti, kterou jsem viděl skrz tu díru. Hail to the king, baby. What the hell has dad been doing here? Co tu táta dělal? Medicine Hale házela Dad svoje oběti těla house, do studny v... do studny ve sklepě. Church of Horrors. Sériový vrah byl postřelen do břicha. Chycen a zavražděn. Proč se táta zajímal o tadyhle tu ženskou? Co když to je jeho ženská? Tak, co je tady dobrýho? Držte dále od dětí, sirky. Juhu, kolik jich tam je? Aha, on je tam prostě klíč, na kterým je J. Odkud je? Nemám tušení. Ty vole, tady to jsou všude, no má ty útržky. Můžem naladit telku? Ani píču. To je škoda, že nic nedávaj. Hezký. Ajajaj, jak se nám to zaklepalo, to tam něco bude. Měsíc, šipka nahoru, trojúhelník. OK, tadyhle se ukázalo, jaký symboly jsou v těch kruzích, nevím co to... Ty zvuky jsou kurevsky nepříjemný, do prdele, odkud to vychází? Ty jsou ještě jedny dveře úplně vzadu. A jedny jsou ještě tu. Kdo má kurva barák postavený takhle? Ty pičo, safe, aha, dej co, ten běh nějakou kombinaci. Ho, kazetka! Číslo 1, udělána v Německu. Germany! I can't get laid. Jestli tam bude návod, jak to bude vřít. V němčině, tak se poseru. Priest Thomas? Kněz Thomas? Johne, doufám, že to zase na, doufám, že ti tohle pomůže. Prosím, buď opatrný. Pamatuj si, o čem jsme mluvili. Vrátím se k tobě, jak to jenom půjde. Kněz Thomas. Vím, že pásky jsou staromódní, ale mám problém s komputrama. B-boomer? No a kde jako ty vole je tady kazeťák? Hm.
No tak jako, tadyhle potřebuji klíč. Ty zasraný dveře, jak se furt za tebou otevíraj. To je jak děsivé. A tohle je kazeta do kazeťáku, ne do televize, to není VHS podle mě. Jo, takhle, tadyhle si můžeš ukládat ty věci, protože ty můžeš mít 8 v inventáři vždycky, takže tohle je jako safe box v Residentu. Restej dík zpět, zbytečně bohatý zmrde, to jsem já. Ta kazeta je do gramce. Luka notebook. My notebook. Můj notebook? So dad's the one who took it away from me. Takže mi ho vzal táta. To je ale zmrd, jdu si to přečíst. Sestřina noha. Mámina ruka. Tátová hlava. My jsme na začátku viděli ty fotky, co byly v té krabici. Ale tátová hlava chybí. Mám 6 z 8. Už mám jenom 2 místa v inventáři. Tak, ty by to chtělo mě... Ty pičo, co se kurva stalo? Aha, dobrý, dveře. Ahojky. Jsem v kuchyni. Dědův bejvák. Nebyl jsem tu od té doby, co umřel. Čet, mám to překládat, nebo to nechcete, abych to překládal, jenom abych věděl. Jestli se mám s tím jestli jako namáhat, jestli to mám jako dělat, nebo na to mám píchat, je to jedno. Tady je prostě všude ta samá fotka, tý ženský, co má jenom bělma. Kdo má jenom bělma? Če, já se bojím. To není ani sranda, ok, když mám tady komplet zamčeno, teda zasnu to. Zamčeno doufám nemám, to by bylo creepy. Hele, tady si přehrajím tu pásku, to je jak v Resident Evilu. Fuck. Držbu. This storm must have taken out the power. Ježiš, ono to vypnulo pojistky. Myslím, že děda měl generátor ve sklepě. Překládej to. Oh, můj bože. Ve sklepě? Ve sklepě byla ta... vražetkyně. Ty kokot, ale jaký ambient osvícení, čum. Babča a děda. Okej, okay, sem nemůžu jít, ale nechci, protože tam je tma. Třu schody do skle... Ty pičo, to je barák, kurva. Pojistky down prank. Varování. Okej, okay, tak, potřebujeme všechno nahodit. Ježiši Mariam, to má nějakou posloupnost. To mě poser. Ok, tohle jde dolů, nahoru, dolů, nahoru, ne. Dolů, nahoru, dolů, dolů, nahoru, dolů, nahoru, dolů, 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 nahoru. Jsem se tak lekl, že jsem si utrhl uzdičku, teď mi všude teče stigma. Tada! We have power! Tak, teďka si jdu přehrát ten banger, který mi zde byl zanechán, pak můžu projít další místnosti. Jsou tam jumpscary v téhle hře? Nejsou, to je easy peasy videohra, adventura, tady se neděje nic hroznýho. To je nejvíc chill hra, co jsem zatím hrál. A očkej, tohle bych měl projít, ať nejsem zase ta kokota. Ta citlivost, ale vysouvání šuplíku je hrozná, to by měli fixnout. Res, dík za 34, Pepo, dík za 20, Metro D, dík za 20. Tak, prcní to tam. A jedem DJ. Spin that shit. From the moment of first contact, it is already too late. When a demon what? Attaches itself to a human. Demons? It becomes a parasite of sorts. It feeds from the host until... Já už chápu, proč je v menu možnost vypnout tu hlavní postavu, aby to nekomentovala, aby jsi měl lepší immersion. Tak zda se prostě točí v ruce z nějakého důvodu. Help the demon attain that which it seeks.
V té tmě konečně vypadáš jak štramák. To je asi bug, protože ta kazeta nemá zůstat v ruce. No, tak to bude ono, no. If you rid yourself of that object later, the demon has made the contact it needs and already walks among us. In the first stages of possession, This is the result of the spiritual battle between the host and the entity, both vying for control over the mortal body. The symptoms that indicate that the possession is progressing are dizziness, nausea, and headaches, the latter of which can be so intense as to render the host unconscious for days. The dark entity manipulates its host with visual hallucinations and voices in the mind. Če, to není u mě. To je u vás. For the purpose of making them malleable, compliant. This is how the demon fully exerts its insidious control. Překládej to, ne? Lidi nechtěli. Several cases of possession saw strange behavioral patterns in nearby insects. Cockroaches in particular. Jo, šváby tam byli okolo. Steer clear of the insects. Moje rada, nechoď k hmyzu. There's just no way. I can't be possessed. Data je ve skutečnosti posedlej. Those pictures, that leg, that arm, I didn't do it. Dad thinks it was me, but I oh God. My head. On se ho vsugeroval, že má problémy. A door. A red door. Red room. What's happening to me? Is this what that man was talking about? On slyšel ty příznaky a teďko si je prostě sám vsugeroval. Tu kazetu tam můžu nechat? Otevřít notebook. Červené dveře. Ty vole, ještě z ní takhle trčejí černé hnáty. Shit. To určitě znamená, že tam bude všechno v pohodě, jdem tam. K čemu jsou do prdele ty kukačky, ty na saveování? Ne, vlastně ne, no. Pa, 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 prosím tě, umlč tu plačku v nastavení. Če, dele, jo. Co tady je dobrýho? Ty pičo, a to jak bych jako normálně našel? Trouhelníkový klíč. Kde byly dveře, co by mohly mít trouhelníkový klíč? Nebyly ty to úplně na začátku? OK, tady je zamčeno. To bych musel něčím přeštípnout. Nebudu umývat nádobí, nebudu tady makat zadarmo. Ty pičo, tady to je velký. Šest, tři, osm, šest je kód těm malým dveřím. Čeje, co to je za backseat, jebe vám? Tak, já skočím těmhle dveřím, jestli tady funguje ten trouhelní klíč, nebo ne. Tu, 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 killer je dík za 20 sandou. Ukáž. Tady je trouhelník. Ho, ho, ho! No jo, jenže ono to je na dvoje. Tady ještě něco dole. A to nepoznám, jaký tam je tvar. Ale asi taky trouhelník. Takže potřebuješ dva takovýhle klíče, abys to odemknul. No, tak aspoň vím. Tak ho vyndej a dej ho dolů. Čet, ale vy to nechápete, kurva. To musíte udělat po jednom. Potřebujete oba dva? To musíte simultánně zatočit. Jeden ten vrchní rukou a ten spodní nohou. Ty zvuky jsou tak na píču, to je, kdyby tady furt někdo byl s tebou. Ty se konstantně něco rozbíjí, někdo tady bouchá dveřma. Furt je mi kokotno. OK, čumět skrze díry není dobrý nápad v hororovkách. Plus hovno vidím, ale slyším hodiny, takže když je nám na stranu, tak možná bude něco vidět. Jo, to je tahle ta socha. Pivsony. Větráček.
Dej něco dát. A, hele, telka, tato už poběží. Tak prej ani hovno, to kolik má toho Vicodinu, děda, děláš si prdel, čum ty vole na tu zásobu. Ten je úplně v píči, to je OLEDka, no. Grandpa dedicated his whole life to clockmaking. Albert Maxwell, děda zasvětil svůj život vyráběním hodinek. Co ty zlatý hodinky, ty musí jít do Anusu. Neukazuje to kód? 9-12-2. Víš, to není na dvojce až. Tohle 100% bude kód. To je 1,5. Počkej. A nebo to bude prostě kolik? Použij ručičku jako jehlu do toho gramce, to nejde rozebrat. Ty zvuky stojí za hovno, já to nechci hrát tu hru, čet, sorry jako. A tohle je strašný. To zaokrouhli, 9-12, jako můžeme zkusit 9-12-2 prostě. Nebo 8, nebo něco mezi tím. Aha. My tady jsou taky hodiny, jenže s tím nemůžu hnout. Píčo, zasraný. Lahve. Hajzlík. To je Viagra, dědo. No, já se musím zkontrolovat, jestli někdo v koupelně. Nebuď posranej. Tak debilové, hraju hororovku, ty koko, ty mi napíšeš, nebuď posranej. Ježišimaria, pleboši, netrápošte se. Musíš fotit ty různý předměty, rozumím. Nepoužívejte. Ty jsou prostě řetězy. Kladivo, bohužel. To je teda ale pěkně zasraný. Modrá kolena jsou reálná. A dostal jsem za to achievement. Najdi tajnou zprávu. Mám to kurva ty vole googlovat. Ty slepej kokoté. Proč jsem slepej? Si vidím hajzl. Těma hodinama na dveřích si hnul. Ne, nehnul. Tam bude solidně nasráno. Čet, v moment, kdy vytlačíte takovýho krakena, že radši ten hajzl přibijete řetězama, ty pičo, no tak jako, to znamená, že jste byli u tchýně a nechali jste jí tam pravděpodobně takový překvápko, že chcete, aby to nikdy neviděla. To znám z vyprávění takovýhle storky. Pepe, dík za 20 měsíců, Merky, dík za 17, bubu, ty malá pičo, já se nebojím, vůbec se nebojím ničeho, čet, ani vás. Ale kombinace, doprava, 5 doleva. Tak to je fakt skvělý, ty pičo. To mám jeden kousíček. Jak se otočil tyhle ten větrák, co to jako bylo? Počkej, já vyfotím tadyhle ještě tu slečnu. Ty dveře otevřeš, až když bude ten čas na hodinách. Jakože ten čas prostě normálně dynamicky plyne. To je píčovina, ne? Do prdele už s těma zvukama. Ty oni fakt jedou. No tak to bude chvilku trvat. No já musím teďko dolů, protože on říkal červený dveře ve sklepě. Protože samozřejmě, že kurva jo. Dům Matadore, dík za 9 měsíců, těším se na Scorn. Scorn bude super, no. Neříkej mi, že to jde ještě hloubějš. Ty vole, to je pěkně klaustrofobický. Co to je, ty vole? Mars a Jupiter. To bude dát na ty hodinky? Ty pičo, to je humáč. Dědo, mě z tebe nablítí. Protože tady je oprátka. A to je jenom vlastně nějaký kabel, já ve všem vidím oprátku. Čet, je něco tady? Lekli jste se ale, že? Ne. Jasně, siláci, ty vole, za klávesnicí. Okej, co to je? Solární medalion. Kam tohle jako do prdele patří? Od kdy vlastníš psa? Jakýho psa? To je token na jednu točku. Přesně tak.
s tím nic nemůžu. No ale kde jsou jako rudý dveře v basementu, tam nic takového nebylo. Co bylo to malýho, co teďko běželo na kameře, ne? Jasně, čili jste taky bejteři. Počkej, semhle to půjde, ne? Ty vypadá, že jo, čum, to má to samý. Ty jsou taky dvě díry. Ale tohle se tam nejde. Tak ještě tady byly jedny hodiny a na ty by to mohlo jít. Tady u dědy. Ten mi s tím píchne. Ty vole, taky to nejde. Tak jsem kokot. Prozkoumat. Jde s tím rotovat, jde s tím zoomovat, to je asi všechno. OK, co teď? Mám na to, že tohle je normál obtížnost, a.k.a. ti to má dávat hints. Tak teda jako ty pičo. Ty dveře byly rudý, ale když nebyla zapnutá elektřina. Ty to je pravda, ale. To je pravda, ty dveře byly červený. Asi budeš muset začít víc fotit. Začni fotit, začni fotit. Tady jsem byl? Jo, to je ten hajzel akorát z druhé strany. Takže rudý dveře tady byly, jo. Není důvod teďko ještě vypínat šťávu. Nebylo náhodou všechno červený. Ha! Musíš víc fotit, abys dostal nový Samsung, ty kokoti. Někde tady musí být dveře, čet. Tadyhle zbudou. Co to kurva bylo? Však tady nikde mičura není. Rudý dveře ve sklepě. Tam jako čekat na tyhle hodiny, až to odevře, to asi těžko. Ještě tady musí něco být, co zaminu. Musím zjistit, jak odevřít tyhle dveře, pokud si pryč z baráku. Paparapap, nic. Přemýšlím, ty mluvil o červených dveří, to byl jasný hint a dál jsme se nedostali. Mám tady tenhle ten červený medailon, teda zlatý. Nemám tušení, kam by mohl Salti sedět. Patrik Tury, co se mu dneska stalo u Medizin na streamu? Jo, viděl jsem. Možná to bylo PS5 verzí. Hra mu načítala 46% jako 0%. Byl z toho tak nervózní, že tu hru málem refundnul. Ne. No, tak tomu rozumím, no. Tadyhle to kladivem neudělám. Na medailonu jsou napsaný, tam je Meda, tam je Jupiter, no, a Saturn, a to je všechno. Ten Solar medailon použijí na Sunbox. Tam jsou tyhle ty fotky furt, ale ono to nejde zkombinovat, ty můžeš examinout a pak to použít. To nejsou planety, ne? Něco jsem musel minout. Jo, to si můžu vzít, ale to asi už stačí jenom uložit. Nevím, proč tady jsou vůbec omezený místa v inventáři, zrovna v takovýhle hře. Jako playthrough mi asi nepomůže. Fotil si tu ženskou na obrazu? Nefotil, proč bych to měl dělat? Tohle je jasný, tak počkej, já to uložím. Tohle tady nepotřebuju. A čím je odemčen? Extra pokyc. Jo, to je, že si máš uložit akorát. V tom sklepě je cesta, ale je to fakt úzký. Takže on se tačky tam si dá jako jít. On se tam pak dotáhne. Hovno. Proč se ta fotka pohla? Tady se furt něco hejbe a bzučí.
Je mu 15, je ještě pružnej. 16. Ty, to je zablokovaný. Ty, on sám fakt vejde. To je kokocky nadizajnovaná hra. Broča, čo? Ti do píči. To vyfotím, to určitě nebude nic znamenat. Kam to do píče jdu? A heleme se, rudý dveře, ale hodně švábů, což znamená démonský realm. Je zamčeno? Nevá. To vyřeším. Hail to the king, baby. Tak, ukáž. Oh, policejní páska. Police only. Já jsem policie. Ty vole, to je ta studna do píče. What? What is this place? This is impossible. What's wrong with me? Crime scene. I'm ruthless. Kladivo. Určitě to bude fungovat, no. Ty pičo, tady jsou zas... Kolik to má zámků? Ale tady jeden není. Takže jsou jenom tři, což by mohlo znamenat, že to bude podle těch tří symbolů, co jsem měl už tu fotku. To bude ono. To jsou ty samý symboly, co byly na té tabuli, kde to můj otec zkoumal. Those symbols. I've seen them before. Jo, už jsi je viděl, akorát ty musím správně seřadit. Dva jsou dole a jeden je nahoře. A já si nepamatuju, jaký byly v jakým byly pořadí, takže se musím vrátit. Tu studnu vyfoť. Není potřeba, třebu tu kombinaci. Ty tři obrázky máš ve svým notebooku? On se vlastně zapisuje, ale ne, tady jsou jenom tohle, ne? Jo. Já to mám vyfocený, ale on si neukládá ty fotky. Čiže to nemá, to, ale to tady není nikde. Já to nemám. Ne, počkej, mám. On si je ukládá, jo. Takže Cčko, šipka nahoru, trouhelník nahoře. Dobrý. Bu, felčardík za 18 měsíců. Takže. Ty pičo, se otáčí pomačet. Já jedu full speed na kolečku a tohle je nejrychlejší, co to jde. Tohle je legit nejrychlejší, co jde. C. Neotvírat. Kury, drž hubu, kurva, tak asi potřebuji progresovat, ne, ty opice. Hail to the king, baby. Tady je tohle. A tady vás byly ty vidle. Tohle. Mám to. Ve studni bude Samara. Co mám použít? Ty vole, já to neotevřu. Tak počkej. Teď to otevře. Nepotřebuju to otevírat. Standardníma metodama, když mám výbušnej Polaroid, baby. Co tam je za hezký nákres? Kurva, to je nějaká zasraná sféra. Musím se podívat, co je vevnitř. No jistě. Bratře, tak tobě to jebe. Tady chybí příčka, spadneš. Kámo, mluvím do stěny. Mluvím do stěny. Bože, to je kokot. Zasraný protagonisté hororových videoher. Já jsem spadl do dědovýho septiku. Já jsem spadl na to místo, kvůli kterému děda radši přibil prkínko od hajzlu řetězem. Upsík. Foťák je v pohodě. Release X 26. Čet, mám štěstí, že tady ta hra je kurevsky spooky, ale naštěstí mě nikdo z vás pořádně neděsí, takže... ty vole, to slabý srdce to ještě dává naštěstí. To znamená, že tady bude plavajzník. No, jako o tom žádná. Brzo bude sraní. A, co je tady? This box is extremely rusty. Extrémně zrezivělý box. I won't be able to open it easily. Neotevřu ho jednoduše, otevřeš, prostě do něj prášť.
Tak nic. Ha? Já jsem zavřený. Co to kurva? Officer Russell? Strážník Russell. Equip. Haló? Jde si něco nahlásit? To je Ghost Box? No jasně. Mám tu drop z Daniel Storoše. Nahoře nad tebou, no to je světlo, to je celý. Aha! Vy čuráčci. Tam něco bylo? Kde? Mám jít tam, odkud se to ozývá? Uteč. Až bych se rychle pryč. Proč píšete rychle pryč, kurva? Čet. Jen kvůli tomu, že tady jsou popos. Musím chytnout ten jammer. A tady to je celý crime scene, já se nepohnu. Já mu vůbec nerozumím, co říká. A tady mám nejlepší signál. Já to musím asi vyfotit, protože to vypadá. Ty, ale já nemůžu použít kameru, když mám tohle. Nemůžu, dobrý. Jak jsem to přepnul? Jo, to musíš držet. Kurva. Tohle je k hovnu. Kde byly ty dveře tady? Jo. To jsou furt ty samý dveře, já nemůžu... Počkej, moment, tady to půjde překročit, ne? Ne, to nejde překročit nikde. Tady to je nejsilnější, tak tady to zkusím vyfotit. Ty pičo! Co to kurva bylo? Nějaký glum pojebaný, stará bába tady pobíhala nahá. Ta fotka je v prdeli. To nejde. Tam nic není. To je nevyfotitelná entita. Teď to tudy má. Bába je okolo mě. Ty kriple. Doslova ji nemůžu vyfodit. Já nechci. Officer Russell here. June 17th, 1987, 5:27 a.m. I am now entering Madison Hill's basement. Hill? 1987? I can see there's a sort of well in the center of the room. Looks like it's open. I'm gonna investigate further. See what's happening. Co se stalo v roce 87? Je možný, že někoho zabila tím, že ho kousnula? God, there's a horrendous smell coming from down here. Na prděl pozná středověk. Jak slabý ten hrdina musí být, když prohraje proti policejní pásce. Pepelou. They're just everywhere.
can't see Madison. I don't think she's here. Hovno, vole, teď jsem jí fotil. I gotta get out of here. Čupku jednu sprintující. Musím odsud vypadnout. To je někdo dobrý nápad. I think I'm not alone. Super. Co to bylo? Někdo tu rozhodně je? Madison? Is that you? Please! Show yourself! Huh! Chet, to není u mě, to je u vás. Janique de Domergrove. Co je? Stand back. Put your hands up where I can see them. Dala ruce nahoru. Ty pičo, to mám zase fotit. Ach jo. Jo, to bylo celkem jasný, že se dostane. This cannot be real. So this fucking camera belonged to that woman. Tahle skurvená... Why is this happening to you? I gotta get the hell out. Cartmane, teďko je ta hra vyloženě hlasitější než ty alerty. Musím odsud vypadnout. To není špatný nápad, ty vole. Tak to jdi do prdele, kámo, tak jdi do piči. Fuck, kámo, tohle nehraju. Ne, tohle nehraju. Fuck off. Where am I? Pičo, ta děvka, já to úplně věděl, že tam dá ještě jumpscare, ty vole, nakonec. Udělal jsem se, vůlve. Herdin dostal 100k, no? Chat, vy mi chcete říct, že já tady mám náběh na posraný infarkt u téhle videohry, kdy na mě naběhne nějaká bába ve sklepě. A Pavel tam RP už 7. měsíc v kuse. On je ten donátor, to je tvůj alt. Čet, zkusím tyhle dveře. OK. Tak moment. Chat, proč mám takový pocit, že ty vole stačí otevřít jedny dveře, protože tak trošku jako je tady... k hovnu otevírat všechny. Oh! Možná to není úplně k hovnu, jakmile koukám. Jdi do píči! Možná jsem měl utíct jedněma, teď tady nemám ani jedny.